Roný porážka z Plzní v poslední minutě asi hodně bolí, je to tak? Určitě, jako a netvrdím, rozhodně jsme asi nebyli v tom zápase lepší, ale určitě jsme aspoň jeden bod mohli urvat. Bylo k tomu hrozně blízko a potom jsme se mohli v prodloužení nebo v nájezdech poprat o ten druhý a takhle to je prostě, to je to škoda, no, obrovská. Co v tu chvíli, když soupeř dá gol, proletne člověku hlavou? Tak v podstatě my jsme byli třetinu, celou třetinu pod tlakem a celou tu třetinu se nám to dařilo odbránit a potom v podstatě v poslední minutě dostaneme góla a je to špatný, ale každopádně ještě tam byl čas na to, abychom zkusili ten gól dát, ale nepovedlo se nám to. V čem byla Plzeň nejnepříjemnější, že si dokázala vytvořit ten tlak, jak už jsi říkal? No je to jednoduchý, jo. Oni hráli spoustu přesilovek, ve kterých se do toho tlaku dostali a z toho pramenili ty šance, ať už pár hráčů ty o to oslabení hraje, ty se tam zavaří, naopak některý hráči to nehrajou, ty jsou zase studený a z toho obrovského počtu přesilovek, který měli, tak si ty šance vytvořili a potom se postupně do toho tlaku dostávali. Takže dá se říct, že spolu rozhodla i trošku nedisciplinovanost? Určitě, byť jako jsme to oslabení se hráli dobře a nedostali jsme v tom góly, tak jsme se díky tomu dostali pod obrovský tlak a potom jsme ten gól dostali. No. V jakou bránci to vypadalo z hlediště, že jste měli hodně práce, protože Plzeň se dost tlačila před Justina Peterse, nejenom co se týká střelby, ale i po odpískání. Tak tlačila, ale tak to je naše práce, abychom to tam před Justinem čistili a on spoustu těch puků pochytal a potom už je to na nás, abychom ty puky, které se třeba odrazí, odpálili pryč nebo prostě zablokovali ty hráče a to se nám dařilo, ale říkám, bohužel jsme tam poslední gol potom dostali. V tomhle ohledu, co se týká toho čištění prostoru před brankou, byla Plzeň nejnepříjemnější za poslední dobu? No těžko říct, tak teď se ten hokej prostě tak hraje, že se snaží strašně moc puků valit do brány a ty hráči tam potom najíždějí a snaží si ty puky dorážet, takže prostě ten hokej teďko v dnešní době takovej je, většina týmu takhle teďko hraje, takže to nebylo by, že by se Plzeň nějak vymykala, ale určitě jsme s tím práci měli. Právě góly zblízka padaly i dneska z Plzní. Je práce před brankou, před vlastní brankou to, co musíte zlepšit do dalších zápasů? Určitě dostáváme, ty góly se pořád opakujou. No. Máme rozebraný hráče a potom dostaneme gól do prázdné brány od jednoho hráče, který není pokrytý. Takže určitě to na tomhle to musíme zapracovat a taky určitě na tom oslabení, abychom nebyli tolik ve čtyřech. Blíží se konec roku 2018, jak ty osobně na něj budeš vzpomínat? A tak já nejsem to člověk, co by to úplně tak nějak jako extra bilancoval, ale vždycky si říkám, ať je ten následující rok ještě lepší, než byl tenhle. A nějaké speciální přání pro rok 2019 od Ronalda Knota, nebo sám pro sebe máš? Pro sebe, aby se mi dařilo aspoň tak dobře jako doteď a pro co se týče fanoušků a všeho, tak přeju akorát všechno nejlepší do nového roku, hodně štěstí, zdraví a to je asi všechno.